Nádherné slunečné počasí bylo jako stvořené navštívit vinné sklepy v moravském Toskánsku, jak se Šardicím přezdívá. Díky pohostinnosti místních vinařů jste mohli vyslechnout i odborný výklad se skleničkou lahodného vína. Jaký byl ten 13. ročník? Tak 13. ročník už znamená, že už jsme vychytali ty dětské choroby, lidi se k nám vracejí a máme postupný trend nárůstu. Nejsme žádná mega akce, takže se pohybujeme někde kolem 600 lidí a co s ním hovořím, tak si užívají, jsou šťastní a dneska se podařilo i počasí, takže nám jde všechno do karet. Sledujete ten trend, že se sem vrací lidi, nebo že sem přicházejí i noví lidé? Obojí je pravdou, protože ti, co se sem vrací, sebou berou i ti nové, které zase zasvěcují a ti zase přináší další, takže si myslím, že je to správná cesta. Otevřené sklepy je to už dlouhodobá tradice tady na Jižní Moravě. Určitě ty sklepy všeobecně, nejenom v Šardicích, mají úspěch, protože ta návštěvnost je každý rok větší a větší. Takže lidé, hlavně po tom loňském roce, kdy bylo všechno omezené, tak se rádi vrací a je vidět, že jsou natěšení a že i ten počet je tady vyšší, než byly předešlé roky. Po té situaci, co je ve světě, v republice, že vůbec jako se to koná, že? Jakože nastal ten okamžik, že se to uvolnilo a ta proočkovanost je, takže se to může udělat. Je to krásná akce, protože tady máme spoustu cizinců, což nás překvapilo, jo, a ti se zajímají o naše víno, takže je to dobrý. Za lahodným mokem, který návštěvníci ochutnali, je mnoho práce jak ve vinici, tak i v samotném sklepě. Navštívili jsme pár vinařů a poprosili jsme je, aby nám své vinařství představili. Tak naše vinařství je malé, ale snažíme se dělat co nejlepší vína. Děláte vína tradičním způsobem, nebo do toho používáte už nové technologie? Používáme nejmodernější technologie, od řízeného kvašení počínaje a třeba v červených zase zrají v barikových sudech, takže je to snoubení moderní s klasikou. Všechny vinice se nachází v Šardicích, v šardickém katastru, máme rozlohu 1,5 hektaru, na kterým pěstujeme většinou z 80% bylé odrůdy, se soustředíme spíš na výrobu suchých vín. Z červených odrůd tam máme pouze dvě odrůdy, rulánské modré a Cabernet Moravia. Z bílých odrůd Pálava, Hibernal, Sauvignon, Resingrinský, Chardonnay, veltrinské zelené. Obosvadu 10 000 hlav a zhruba tak těch 14 000 litrů vína. Teďka se prosazují různé trendy, jsou nové, různé šumivé vína, frizanté a podobné. Přikláníte se i k tomu? Určitě. Tady toto musí být, protože ten zákazník si to žádá a jako ten trend furt tak jde. Je? Každý chce něco nový, jak ve víně, tak v různých věcech, že zkoušet. Tak i to víno si to žádá. Je? Tak my jsme jako i malé vinařství, ale snažíme se dělat jako co nejlepší vína, hlavně v biokvalitě se snažíme. Sice to nemáme certifikovaný, ale snažíme se šetrně a dělat to nejlíp, jak umíme. Je to nějaký třeba odlišný způsob pěstování, po případě zpracování toho vína, nebo jste spíše ten tradiční, konzervativní? Nesnažíme se dělat něco po staru, jo, protože dneska máme moderní technologie, usnadní nám to práci a je to čistější a hlavně hygieničtější. Jo, a to je základ. Čistota jako v tomto vinařství je úplný základ. Víno, které jsme dnes měli možnost ochutnat, bylo z loňské sklizně. Jaká byla minuloroční úroda a co nás bude čekat tento rok? V loňském roce byla taková slušná úroda. Nám vlastně začaly rodit mladé vinice. My udržujeme řez keřů na úrovni, kdy nemusíme dělat nějakou probírku, takže míváme ty keře méně zatížené, takže ta vína pak jsou extraktivní a dobře se s nimi pracuje. Ta minuloroční sezóna byla, bych řekl, lepší průměr, jo? Lepší průměr té kvality, ono se někdy to přehání, že je suprok, ale bych řekl dobrý průměr. A tento rok, co můžeme čekat? No, letošní rok můžeme čekat, že se to bude trochu o těch 14 dní zhruba opožděný a bude se muset tam řešit to, že násada je dost velká a teď ještě je na poslední možnost, když se teda něco, když bude chtět někdo nějaký kvalitní pozdní sběry nebo výběry, musí odstříhnout, no, musí ten hrozen jít na zem, aby ta kvalita se posílila, protože teďka jsou teda horká, ale zas příští týden už má být to, takže co ten srpen neudělá, tak to září už to nedožené a takže tomu musíme pomoct, že se to teda vystříhne, kdo bude chtět to kvalitu. Jaký byl minulý rok, co se týká vlastně kvality a sklizní? Minulý rok byl dobrý, bylo deště, sklizeň byla hezká, jako já si myslím, že to byl super rok. A vína jaké jsou vlastně? 20 jsou krásná, šťavnatá, nádherná. Jaké bude víno roku 2021, si budeme muset počkat na příští rok. A nám nezbývá, než si opět poznačit do kalendáře 14. šardické otevřené sklepy v roce 2022.